pražském Karolinu se už tradičně sešla Učená společnost České republiky, jejímž hlavním posláním je zejména podporovat vědce a vědu v naší zemi. V současnosti se ale také chce Učená společnost v čele se svým předsedou profesorem Václavem Pačesem zaměřit na zvýšení obecného povědomí o tomto prestižním společenství učenců. Tím, že o nás bude široké povědomí a budeme mít tu prestiž, kterou si myslíme, že si zasloužíme, tak aby ta nám umožnila skutečně jednak šířit vědu ve veřejnosti, pěstovat takovou interdisciplinární vědu, respektive pohled na tu vědu. To si myslím, že je moc důležité. Dneska se všichni příliš specializují, Učená společnost by měla být trošku nad těmi jednotlivými obory. No a také se chceme vyjadřovat k takovým závažným otázkám celospolečenským, zejména těm, které právě souvisí s vědou, s výzkumem, vysokými školami. Už 18. valné shromáždění bylo opět spojeno s předáváním medailí a cen Učené společnosti, která tak vyjádřila uznání za zásluhy vědcům, pedagogům, ale i studentům z mnoha oborů. Jedno z ocenění tak kromě doktora Jiřího Grigara a profesora Martina Hilského obdržela například i studentka Miloslava Dočkalová z gymnázia Alojze Jiráska v Litomyšli za svou studii s názvem Muž určený k likvidaci. Je to vlastně pracovní název komunistů, kteří takto nazývali muže, kteří nebyli poslušní režimu, a byli to vlastně političtí vězni, kteří byli uzavíráni do vězení a byli poměrně nevybíravým způsobem trestáni. Jedná se vlastně o práci, která se zabývá osudem mého dědečka, který toto absolvoval, a přiznám se, že toto je poměrně velké ocenění, že je pro mě velkou ctí, že jsem se dostala do takového prostředí a že jsem byla oceněna tak inteligentními a prostě výbornými lidmi. Mně připadá, že důležité je vždycky při takovém ocenění podívat se jednak, kdo vám ho dává, a za druhé, jak vypadají ti předcházející laureáti nebo ocenění. Tak tady se to sešlo naprosto báječně, protože ocenění od Učené společnosti je fakticky asi nejvýznamnější, které může člověk v republice dostat. Slavnostní dopolední část ve velké aule po hudebním vystoupení vynikajícího zemlinského kvarteta ukončil svou přednáškou Heidrichiáda a česká společnost přední český historik profesor Robert Kvaček. Odpolední část pak pokračovala ve vlasteneckém sále, a to sympoziem Dostatek všeho a pro každého, kde se setkali přední odborníci na energetické, ale i potravinové globální problémy dnešní doby. Učená společnost, která je považována za pokračovatelku Královské české společnosti nauk, byla založena v roce 1994. Jejími členy jsou výhradně významné vědecké osobnosti České republiky.